balance. To je takové moderní velké slovo dneska. Balance a rovnováha. Hledáme balance a rovnováhu v mnohých aspektech našeho života. Hledáme rovnováhu mezi osobním životem a mezi naší kariérou. Hledáme rovnováhu, vyváženou stravu. Chceme mít rovnováhu v postavení našeho těla, abychom neměli různé bolesti a problémy v těle. Naše tělo je naprogramované fungovat v hormonální rovnováze, takzvané homeostázy. No a když se věci, ať už v našem těle nebo v našem životě, právě dostanou mimo tu rovnováhu, tak samozřejmě si přivádíme do života různé nemoci, problémy a podobně. Rovnováha neznamená, že musíme pořád ty protipóly, já nevím, stres a únavu a potom na druhé straně ten odpočinek, že neustále musíme mít vyrovnané. Ale jde o to, abychom si uvědomili, že to je taková houpačka, taková váha. A je v pořádku, že někdy v životě třeba máme trochu víc stresu, víc únavy nebo víc cukru v naší stravě. A jenom jde o to si to neustále uvědomovat a potom zase vědět, že musíme třeba malinko víc začít jíst zeleninu a musíme přidat mnohem víc odpočinku do našeho dne. A to slovo uvědomování a pozornost je právě, bych řekla, důležitá k nastavování rovnováhy, ať už fyzické, anebo životní. Představte si takový životní příklad. Jdete po ulici a máte hlavu plnou myšlenek a plánů a pořád si opakujete, co všechno musíte ještě dneska udělat, takže samozřejmě nedáváte pozor, co je na chodníku. No a najednou zakopnete, protože jste si nevšimli, že tam leží třeba kabel nebo kámen. Co se stane první? První, vaše vědomí se vlastně okamžitě, vaše pozornost se dostane do té přítomnosti. Okamžitě se začnete soustředit na to, co se stalo, na to zakopnutí, na ten přítomný okamžik. Aha, zakopla jsem. A to nastartuje potom svaly ve vašem těle, které vás, doufejme, zachytí dřív, než spadnete na zem. Ale někdy, i když spadneme na zem, tak to nevadí. Je to stejně takové připomenutí, že pojďme se soustředit na tady a teď. Takže my vždycky můžeme zase z té země stát. Takže pozornost a bytí v tom přítomném okamžiku je skutečně důležité pro rovnováhu, ať už fyzickou nebo životní. Nejde být v přítomnosti a soustředěný pořád, v každém okamžiku, to je fakt těžké. Ale ráda bych vás pozvala k tomu, abyste si třeba abyste to cvičili. Že abyste si třeba ve dní udělali minutku, kde se postavíte na jednu nohu. A to vás krásně opravdu zkoncentruje. Nebo dát si minutku několik hlubokých nádechů, výdechů. Nebo se jenom rozhlédnout kolem sebe a všimnout si všech těch věcí, které vás obklopují. Takže praktikujte rovnováhu, praktikujte návraty do přítomného okamžiku. Postavte se vzpřímeně na místo, kde chcete dneska praktikovat. Otevřete hrudník i dlaně vpřed a uvědomte si kontakt vašich chodidel s podložkou. Můžete i několikrát zvednout prsty od podložky, aby ten pocit toho, že stojíte na zemi, byl ještě silnější. A potom začněte váhu celého těla postupně přenášet na přední a pak zadní stranu chodidel. Uvolněte držení paží, hrudníku, zůstaňte vytaženi. Můžete si zavřít oči a zase pokračujte s tím přenášením váhy těla dopředu, dozadu. Uvědomujte si, jak se kontakt vašich chodidel s podložkou možná trošku mění a jak celé tělo reaguje na tu změnu váhy. Potom přenášejte váhy těla ze strany na stranu, zprava doleva. A opět pozorujte změnu v chodidlech, možná změnu v celém těle. Můžete teď obkreslit svým tělem na chodidlech kroužek na jednu stranu. Všímat si, jak třeba všechny ty drobné svaly, zádech, břiše, jak vám pomáhají se udržet. A jenom pojďte kroužit tělem teď na druhou stranu. Co všechno, jaké všechny drobné pohyby musí tělo udělat, aby jste nespadli. Potom se zastavte tam, kde vnímáte svůj střed.
Položte si jednu ruku nahoru na hrudník, jednu na břicho a několikrát se pod vaše ruce zhluboka nadechněte, vydechněte. Vnímejte své postavení, vnímejte nohy na zemi a ten dech pod rukama. Dejte si moment toho právě pocítit svůj střed, kontakt s podlahou, se zemí a právě to, že stojíte v přítomnosti právě tady a teď. Budeme pokračovat s pohyby rovnovážnými pozicemi ve stoje. Pomalu přeneste váhu na jednu nohu, ale pozor, ať vám nevyskočí bok hned do strany. Snažte se stát pořád hodně vytažení a bok tlačit směrem ke svému středu. Můžete opět otevřít paže a hrudník dopředu a zvedněte lehce druhou nohu. Chvilku stojte a užijte si právě tuto rovnováhu. Vnímejte právě, že vaše tělo se možná trošku hýbe. Uvolněte nohu na zem. Dejte si chvilku se třeba nadechnout, vydechnout. A pojďte na druhou stranu. Přeneste váhu, nezapomeňte ten bok zase udržet krásně stabilní směrem ke středu. Vytáhněte horní část těla ke stropu. Pomalu zvedněte druhou nohu. Soustřeďte váš pohled na jedno stabilní místo někde před vámi, třeba na podlaze nebo na zdi. Tím začínáte trénovat soustředění. Soustředění bytí tady a teď. Uvolněte. Stojíte opět na obou chodidlech. Uvědomte si možná, jak se teď cítíte na pravé a levé straně těla. Budeme pokračovat. Přeneste váhu zase na jednu nohu. Pozor na ten bok stabilní a vytaženou strupu. A druhou nohou položte mezi kotník a koleno a otevřete paže do Včka vzhůru do pozice stromu. Pravidelně dýchejte, plynule. Budete-li chtít, můžete chodidlo posunout až nad koleno, ale není to potřeba. Stále udržujte stabilitu v kyčli, v trupu a ten přímý soustředěný pohled na jedno místo před sebou. Uvědomte si, že v této pozici se třeba to stojné chodidlo a noha právě pořád trošku pohybují, že nejsou úplně stabilní. Všechny vaše hluboké svaly vyrovnávají právě ten váš balanc. Dejte si chviličku zase prostor postoupnout si na obě nohy, uvědomit si, jak se cítíte a pojďte pokračovat na druhou stranu. Nízký strom, chodidlo je mezi kolenem a kotníkem a otevřete paže vzhůru jako větve krásného stromu. Pohled se soustředí, dech plyne. Můžete zase sledovat zvědavě všechny ty drobonké pohyby spojené s tou inteligencí těch vnitřních svalů, které vás drží. Můžete nohu posunout nad koleno, ale není třeba. Udržte stabilitu v kyčlích, v trupu a v pohledu. Soustředěný silný strom. Uvolněte pozici, obě nohy můžete trošku vyklepat, kyčle uvolnit. Můžete si na chvilku zavřít oči a zase navnímat, jak se cítí třeba pravá a levá polovina těla. Budeme pokračovat, přetočte se na dlouhou stranu podložky. Stojíme v zákroku. Přední noha pokrčená, zadní pata vytažená, střed těla vytažený. Nezalamujte se v bedrech a vytáhněte paže nahoru ke stropu. Nezapomeňte ramena pořád nechávat od uší. A opět se dívejte soustředěně
před sebe na jeden bod před vámi. Dech samozřejmě pořád plyne. Pojďte změnit pozici, přeneste váhu na přední nohu, paže vytáhněte před sebe, pomalu začněte zvedat tu zadní nohu. Nechte ovšem boky paralelně, nevytáčejte nebo nevtáčejte a zadní chodidlo zaktivujte do takové fajfky. Tím, že ho zaktivujete, tak vám to pomůže tu rovnováhu udržet. Můžeme si pohrát s rukama, dát je do strany jako letadlo, anebo až ke kyčlím bokům. Pořád se soustřeďte a vnímejte všechny ty drobné pohyby vašeho těla, jak balancuje. Uvolněte kyčle, uvolněte chodidla, otevřete paže hrudník, dejte si zase jeden hluboký nádech, výdech, nalezněte svůj střed a zopakujeme tuto rovnováhu na druhou stranu. Opět jsme v zákroku, přední koleno pokrčené, zadní pata nahoře. Nezapomeňte, že střed těla je stále vytažený. Můžete pupík jemně i přitáhnout k páteři, abyste pomohli bedrům. Paže nahoru, ramena od uší. Zase přímý pohled. Trénujete soustředění tady, teď. Trénujete i sílu v vašich nohou, v trupu, ve středu těla. Přeneseme váhu opět na přední nohu. Dejte si chvilku, začněte zadní zvedat. Není vůbec důležité, jak vysoko ji zvednete. Zaktivujte opět zadní chodidlo. Pořád dýchejte plynulé, nezadržujte nijak dech. Sledujte ty drobné pohyby v těle. Paže můžete dát do strany. Nasměrovat je až tu zadu ke kyčlím. Možná drobné pohyby se stanou většími pohyby, protože prostě dneska třeba tělo nechce tolik balancovat a to je v pořádku. Vraťte se zase zpátky oběma nohama na zem, otevřete paže hrudník. Opět si dopřejte chvíli spočinout, nalézt svůj střed. Možná hluboký nádech, výdech vám k tomu pomůže. Tak a pojďte ještě do další rovnovážné pozice. Pojďte na špičky, paty jsou od země a pomalu jdeme dolů do dřepu. Dávejte pozor, pokud máte problémy s koleny, tak samozřejmě nechoďte až dolů, můžete jít třeba jenom do polovičního dřepu. I tady je třeba soustředěný pohled. A vraťte se zpátky z dřepu do stoje. Uvolněte paty na zem, uvolněte nohy, kyčle, to, co potřebujete. Dejte si zase chvilku toho zcentrování. Potom pomaličku rolujte dolů do polovičního předklonu, povolte kolena, uvolněte paže, uvolněte ramena, můžete si chytit předloktí. Z toho soustředění, z té síly, kterou jsme trénovali, teď naopak chceme uvolnit. Budeme pokračovat pomalu na zem, pojďte do kleku, do kočky. Důležité, abyste měli roztažené všechny prsty a všechny prsty jemně tlačili dolů do podložky. Zápěstí pod rameny, kolena pod kyčly, rovná vytažená záda i krk. Jemně zatlačte dlaně, kolena i chodidla do podložky. Na tom videu to skoro není vidět, ale tím, jak tlačím dolů do podložky, tak možná cítíte, že aktivujete svaly v trupu. Potom zvedněte levou paži do strany, chvilku udržte, pak ji natáhněte před sebe a sledujte, jak měníte polohu paže, jak se mění možná i pocity právě v trupu. Vraťte paži do strany a zpátky na zem.
To stejné na druhou stranu, pravá paže do strany. Sledujte, co se změnilo třeba ve vašich zádech nebo v břiše. Paže půjde dopředu, tak zase do strany a vrátí zpátky na zem. Centrujte se chviličku. Teď pojďte jednu nohu dát nejprve dozadu na prsty a potom zvedněte, ale nevytáčejte u toho nějak kyčle. Zvedněte opačnou ruku směr vpřed. Pravá ruka, levá noha nebo naopak a vraťte zpátky. Zopakujeme na druhou stranu. Druhou nohu položíme nejprve na špičku. Záda musí zůstat rovná, nic v těle se nehne. A opačnou ruku do dálky. Zase sledujte, co vaše tělo všechno musí udělat, aby vás v této rovnováze udrželo. I tady se musíme soustředit. Vrátím zpátky. Tak a teď zase vybalancujeme to soustředění a posilování, naopak uvolněním, takže několikrát s výdechem zakulaťte záda, podívejte se až do břicha, pak naopak povolte bříško dolů, zvedněte hrudník, podívejte se před sebe. Párkrát podle svého byste záda uvolnili. A potom si sedněte jížděmi na paty do pozice dítěte. No opět zkuste uvolnit, jak nejlépe to zrovna půjde. Zase si můžete zcentrovat v této pozici, zjistit, jak se cítíte. Je důležité balancovat právě i to soustředění a posilování s uvolňováním a s tím, s uměním vlastně nechat věci být, kontrolovat a zároveň vědět, věci pustit. Z pozice dítěte vás ještě pozvu do libovolného sedu, ať už skříženého nebo na židli, můžete si sednout na polštáře, aby se vám sedělo pohodlně. Jestli chcete, můžete ještě se mnou 3 minuty trošku dýchat, meditovat. Pokud chcete, zavřete si oči nebo třeba jen sklopte zrak. A opět si položte jednu ruku nahoru na hrudník, druhou na břicho, abyste se lépe spojili s vaším dechem. Váš dech pomalu prohlubte, prodlužte, jen ho pocítíte pod svýma rukama. Dech samozřejmě nijak netlačte, ovlivňujeme ho jenom jemně. S nádechem se břicho, hrudník zvedají a s výdechem zase klesají. A pokud chcete, můžete ještě se mnou ten dech také vyvážit. Zkusíme délku nádechu a výdechu srovnat. Takže budeme počítat na nádech i výdech do 4. Pojďme společně, pokud chcete. Nadechujeme. Nádech, 2, 3, 4. Výdech, 2, 3, 4. Nádech, 2, 3, 4. Výdech, 2, 3, 4. Nádech, 2, 3, 4, výdech, 2, 3, 4. Přestaňte počítat, naopak nechte veškerou kontrolu vašeho dechu úplně být, nechte dech úplně plynout. Můžete uvolnit ruce na kolena. A pokud chcete, si můžete jen zreflektovat váš život a zda třeba v nějaké oblasti vašeho života jste právě teď potřebovali něco trochu vyvážit, najít více rovnováhy.
rovnováhu mezi časem věnovaným práci a rodině, cvičení a odpočinku, čemukoliv. Potřebujete někde trochu změnit tu houpačku života? Ať se vám daří a balancuje veselé.